na sobotní frekvenci Proglasu. Tento pořad připravilo Trans World Radio. Krásné dobré ráno 19. listopadu vám dnes v pořadu na sobotní frekvenci Proglasu přeje Honza Vytřísal. Dětství je časem, ze kterého si každý z nás odnáší mnoho zážitků, či alespoň vjemů silně uložených v podvědomí. O tom, jak dětem zprostředkovávat boží známost, ví mnoho můj dnešní host Katka Šafrová. A nejen o tom si s Katkou budeme povídat. Katka také ví, jaké to je sloužit dětem a sama nemoc děti mít. Katko, dobré ráno, vítám dobré tě ráno, ve studiu. Dobré ráno, děkuju. Jsem moc rád, že jsi přišla. Pojďme se rovnou podívat na to téma dětí, protože, jak už jsme předestřeli, je to, co nás dnes čeká v dnešním pořadu. Katko, já se tě chci zeptat, co pro tebe znamená služba dětem? Jak dlouho už ve službě jsi? Pro mě služba dětem znamená vlastně celoživotní povolání. Já nejsem původně z křesťanské rodiny, což je zajímavé, a nějakým způsobem jsem k Bohu přišla ve svých 15 letech a už v 17 jsem vnímala, že Bůh pro mě má něco dalšího, a to právě bylo tahle oblast, to, abych mohla sloužit dětem. A teď už je to skoro 20 let, kdy aktivně sloužím dětem na různých místech, různým způsobem. A začala jsem tehdy úplně v malém společenství v Plzni, postupně jsem po studiích se přesunula sem do Brna, kdy dětí je víc a víc. A vlastně znamená to pro mě celoživotní dráhu, celý život, který vlastně žijeme. Takže možná jen řečnická otázka, že si v průběhu těch 20 let nevystřídala služby a vždycky si věděla, že služba dětem je to, čemu ano, by se mohla věnovat. Ano, vždycky jsem to věděla, i když samozřejmě to neznamená, že vždycky všechno bylo jednoduché, nebo že vždycky bych sloužila aktivně, úplně superaktivně a 24 hodin denně, protože jak už si říkal, tak jsme dlouho nemohli mít děti, teď teda máme díky Bohu dvě krásné děti a celku dost dlouhou dobu jsem různě proležela po nemocnicích v posteli, takže samozřejmě jsou období, kdy té služby bylo víc, kdy bylo míň, kdy rodina je teď třeba víc na prvním místě, samozřejmě služba, když jsem na mateřské, ale ano, 20 let sloužíme aktivně s mým manželem také za posledních 11 let, jsem vdaná 11 let za skvělého chlapa a společně sloužíme dětem celou dobu. Vnímáš to jako životní poslání? Rozhodně to vnímám jako životní poslání. Já jsem v 17 opravdu, dá se říct, přijala od Boha tohle povolání, kdy Bůh mluvil do mého srdce, že tahle oblast je něco, kde mám, pro co mám žít. A než bych hned skočila na autobus a odjela třeba tam, kde jsem teďko a dělala věci, které dělám teď, to ne, začalo to po malých krůčcích. Vnímám to jako takový schody dál a dál, ať už jako můj osobní život s Bohem, ta známost, kterou mám vlastně rok od roku víc a víc, jak poznávám Boha, každý z nás, tak s tou službou. Začala jsem sloužit 10 dětem, tehdy to byly romský děti. Doteďka si pamatuju na skvělý příběh, kdy jednu z prvních služeb jsem myslela, že už to hned položím, protože jsem měla na starost asi 10 romských dětí a jedno z nich strčelo hlavu do zábradlí a myslela jsem, že budu muset volat nějaké hasiče, aby ho odřízli. Nakonec to odnesli jenom odřené uši, ale i po těchto zážitcích na začátku jsem to nevzdala a vždycky to přesvědčení, že Bůh mě do toho povolává, bylo silnější než všechny možná i negativní věci kolem. Takže ačkoliv to šlo nahoru dolů, někdy to jde líp, někdy to jde hůř, někdy dětí víc, někdy míň, někdy prožíváme osobně různé věci, ale ano, vždycky jsem věděla, že tohle je ta oblast, která pokud to aspoň trochu půjde, tak chci v ní zůstat. Zmínila jsi i manžela a rodinu. Jak se to snoubí s rodinou? Má manžel stejné povolání nebo vidí to podobně, tady tuhle životní vizi? Mm-hmm. Já mám takové štěstí a dá se milost od Boha, že jsem našla skvělého manžela, který právě sdílí stejnou vizi, sdílí stejné touhy, i když on nepracuje v této oblasti aktivně a víc se angažuje v normální práci, stará se finančně o rodinu, tak podporuje všechno, co dělám a stojí vlastně celou dobu, stojíme tu, za tu dobu, co jsme manžele, tak stojíme v tom společně. Bez něj by to prostě nešlo. Jaká je ta konkrétní vize, co se týče dětí? My vlastně bychom rádi viděli a doufám, že se do určité míry daří naplňovat to, že chceme vidět děti, které jsou
v našich společenstvích opravdu vybavené, které jsou schopny nést tu víru, kterou přijou v první řadě od svých rodičů, ale i právě společenství a celé službě dětem, aby byli schopni jít dál, aby z generace na generaci se víra mohla předávat zajímavým, přirozeným způsobem, aby my jako rodiče jsme viděli děti, které vyrůstají a jdou dál. Protože to předání toho štafetového kolíku je vždycky ta citlivá oblast, vždycky je to ten krizový bod, jak možná známe z televize, když jsou ty různý atletické závody, že jo? Předávání toho kolíku, přitom všichni čekají na ty čtyři běžce, kteří to vyhrajou, a to předání je kritické. A je to stejné i v našem duchovním životě, je to stejné s dětma, že to předání víry je to, co věřím tomu, každý z nás chce vidět. Samozřejmě každé dítě jednou se rozhodne samo za sebe. To nemůžeme si myslet, že to do nich narvem a že nepřijde období, že možná nepřijde čas, kdy ty děti se budou rozhodovat. Ale pokud budou mít za sebou zážitky, právě které ze společenství, z rodiny v první řadě, kdy oni uvidí víru aktivní, kdy uvidí něco, co chtějí následovat, tak i když přijde období, kdy to všechno budou prostě obracet z hůru nohama a kdy budou mít pocit, že všechno musí vyzkoušet sami za sebe a je to přirozené, tak oni budou mít se k čemu vrátit. Mm-hmm. A to je jedna z důležitých věcí, kterou chceme vidět, že společenství v naší republice, ať už je to jakékoliv společenství, tak že má silnou službu dětem, kdy ty děti přijdou do církve, přijdou na bohoslužby a oni přijdou někam, kde to baví. Přijdou někam, kde opravdu něco si odnesou. Protože věřím tomu, že děti můžou mít vztah s Bohem stejně jako my. Samozřejmě na té jejich intelektuální úrovni, na tom, kde oni jsou, takže jak rozumí. Ano, samozřejmě předávat to podle toho věku jejich a podle toho, jak na tom jsou oni jako v rodině a tak, ale že oni můžou mít do určité míry stejné věci a mají stejné duchovní potřeby jako my. To je další důležitá věc, pro kterou žijeme a kterou věříme, že děti mají duchovní potřeby, oni potřebují to samé, co my. Pokud my potřebujeme lidi kolem sebe, potřebujeme mít osobní vztah s Bohem, potřebujeme číst Boží slovo, aby jsme rostli v těchto věcech, tak stejně tak děti. Stejně tak oni a stejně když přijdou na tu bohoslužbu, oni potřebují tohle cítit, tohle vnímat a tohle mít. Několikrát si zmínila rodinu těch dětí, kterým se slouží. Znamená služba dětem i službu té konkrétní rodině? Samozřejmě, to se nedá oddělit jedno od druhého a chtěla bych říct, že v první řadě je to záležitost rodiny. My, ať sloužíme dětem ve společenstvích jakýmkoliv způsobem, tak vždycky my pomáháme rodině, aby rodina mohla vést svoje děti k Bohu, protože to je to úplně na prvním místě. I za ty právě roky dozadu vidím, že do určité míry děti nepřekročí stín svých rodičů. A pokud někdo ano, tak je to opravdu veliká milost a jsem za to ráda, když to vidím. Ale je to těžší pro ty děti překročit jakoby to, co sami mají v rodině a musí to být opravdu, ty děti musí být zaháklí hodně u Boha blízko, aby to mohli zvládnout. V kolika procentech případů myslíš, že se to povede? Je to mizivé číslo? To myslím, že já bych nedokázal asi říct procenta, ale záleží to na tom, jak moc osobně se někdo tomu dítěti věnuje. Protože pokud něco v rodině nefunguje, pokud v rodině nějakým způsobem buď to nemají vůbec vzory, které by předávali víru, anebo něco prostě nefunguje, tak oni můžou najít tenhle vzor někde jinde. Což se děje, oni ty děti najdou někde vzor jinde, že? To je dneska běžná věc. Buď to bude někde v televizi, na YouTube, nebo kdekoliv jinde, anebo je najdou v církvi, v silných osobnostech, které jim do určité míry můžou nahradit to, co jim třeba doma chybí. A potom ty děti jdou dál samozřejmě, ve většině případů, ale v první řadě je rodina. A myslím si, že ten boj je potom větší, když samozřejmě ta rodina určitě způsobem funguje nebo mají nějaké problémy. Co se dětem prvně předává? Předává se jim vztah s Bohem, znalost Bible, chvála? Pokud chceme, aby děti šly za Bohem, znova zdůrazňuji, na té úrovni, kde oni jsou schopní, tak, a je to jedno, kolik jim je, tak v první řadě je to nesmí nudit. Mm-hmm. A v druhé řadě oni musí vidět opravdovou živou víru na té osobnosti, která před nima stojí. Takže ten učitel nebo vedoucí nebo kdokoliv tam před nima je, kdokoliv vede tu skupinku dětí nebo cokoliv s nima dělá, tak on musí žít s Bohem, protože děti nejsou hloupé. Oni vidí, když je to jenom, že se to říká, jenom, že se něco předává teoreticky, ale pokud vidí opravdovost, ať už je to rodič nebo jakýkoliv vedoucí nebo učitel nebo kdokoliv, tak oni to budou chtít následovat. Takže vlastně ta zodpovědnost obrovská je na tom vedoucím, aby sám byl blízko Bohu, aby sám předával věci, které žije. Takže nebýt nudný a být blízko Bohu, ano, to jsou dvě tak. Základní ano, věci. Ano, to po těch 20 letech vidím jako to nejdůležitější. Samozřejmě pak můžeme mluvit o tom, jaký metody, jak co dělat, ale to už je druhotné. V první řadě je vždycky charakter toho člověka, který tam stojí před nimi a jeho osobní vztah s Bohem a to, jestli ten program nebo cokoliv pro ně děláme, je zajímavý. Mm-hmm.
bez toho to prostě nejde. Jako v dnešní době děti jsou nastavené jiným způsobem než možná dřív. Takže už nemůžeme si sednout jen tak kolem stolu, dát jim tušky, sešity jak ve škole a myslet si, že to bude v neděli nějak strašně bavit. Je potřeba zapojit všechno. Všechno, co víme, všechno, co známe a tyhle děti potom je to bude bavit chodit prostě kamkoliv, kde slyší tyhle věci. V kolika letech může člověk, tedy dítě, být spasený? To je otázka. Samozřejmě otázka je, co si kdo pod tím jako představuje, pod tím být spasený. Ale to, jak tomu rozumím já, být spasený je, že do určité míry, nebo odevzdám svůj život Bohu, a poprosím za odpuštění, uvědomím si, že jsem hříšná a že potřebuji Krista, potřebuji Boha pro to, abych vůbec mohla žít dál. Jo, není to nějaký stav pro mě, který dojdu až jednou, i když samozřejmě ano, potom jednou, že ho v nebi a tak, tam budem dokonalý, tady na zemi nikdy, ale pokud vezmu být spasený jako tohle, že prostě přijdu do nějakého vztahu osobního s Bohem, tak to může být vlastně kdykoliv. Já pamatuju holčičku z Plzně, která ve 3 letech na té její úrovni, opravdu samozřejmě, o té jený její úrovni, přišla takhle tomhle způsobem Bohu a já můžu říct, ano, ona v tu chvíli byla spasená. Ona chodila se svou knihou o špinavém srdíčku, místo Bible to nosila pod ramenem a na ní bylo vidět změna i v chování, změna ve všem. Takže a tohle jí byly 3 roky. 3 roky. A od té doby musím říct, že tohle byl jeden ze zásadních bodů a zlomů v mém chápaní služby dětem, když jsem viděla jí, jak se od té doby modlila za to, aby byla hodná, aby poslouchala paní učitelku a neustále bylo vidět, jo, takové ty dětské modlitby, ale bylo vidět, že ten vnitřek je jiný. Bylo vidět, že ona na té své úrovni miluje Boha. A samozřejmě tyhle děti, které přijdou k Bohu takhle blízko tak třeba ve 3 letech nebo v nižším věku, tak oni třeba pak mají tu potřebu znova v té pubertě vydat život Bohu znova nějakým způsobem, samozřejmě, když jakoby ten intelekt dospívá. Dokonce jsem znala děti, které tuhle potřebu měly třeba každý 2 roky. Ale to není vůbec nic na škodu, je to v pořádku, ale určitě... To může zase, promiň, že ti skáču do řeči, způsobovat nějaký rodinný kontext, možná strach z něčeho, že se nedaří. No já myslím, že to je hlavně tím, že jak oni dozrávají intelektuálně a ten život jde dál. Tak a uvědomují si, že to potřebují udělat. Ano, tak vlastně vstupují dál a dál v tom vztahu, tak ty děti často, jakoby, to není pro ně jenom jednorázová zkušenost, ale pak může takovou zkušeností být třeba první přijímání nějaké, může být takovou zkušeností křest, pokud prostě někde křtí děti později. A nebo i se ujistit v tom, že to, co jsem udělal tehdy, myslím vážně i teď v té rozdílné situaci. Ano, přesně tak. Found.
Volejte 515 535 485, pište na studio@radio7.cz nebo posílejte SMSky na číslo 608 566 773. To jsou kontakty, které můžete použít, abyste nám napsali nebo zavolali do studia v dnešním pořadu na sobotní frekvenci Proglasu, kde si s mým hostem Katkou Šafrovou povídáme o službě dětem, ale nejen to, jak zjistíme, také v další fázi tohoto pořadu. Takže pokud máte jakýkoliv dotaz či připomínku, nebojte se nám zavolat nebo napsat. Kači, teď jsme si povídali o službě dětem, o tvojí vizi, vlastně nejen tvojí, ale i vizi tebe a manžela, celé vaší rodiny. A chci se zeptat, co konkrétně to znamená. Jaká je teologie služby dětem, nebo od kdy vlastně dětem sloužit? Já bych ráda ještě doplnila tu vizi. Vlastně naše služba dětem má tři body hlavní. První bod je, že chceme získat děti pro Ježíše. O tom jsme už vlastně mluvili, ale ještě budeme mluvit dál. Druhý bod je, že chceme je zapojit do služby už od raného věku. A třetí bodem je, že chceme změnit pohled dospělých v naší republice na službu dětem a na děti jako takové. A možná je to pro někoho zvláštní, ale věřím tomu, že se nám to daří určitým způsobem naplňovat a do té doby jsme některé věci už zvládli. Ale chtěla bych nejdřív mluvit o těch prvních dvou bodech. Určitě. Získat ti pro Ježíše a zapojit to do služby. Ta služba dětem, kterou jakoby dělám, je hlavně momentálně zaměřená dovnitř, do společenství, na budování dětí, které jsou někde už, které jsou s rodinama a podobně, aby právě se předala víra dál další generaci. Tím vůbec nechci říct, že bych do budoucna nerada rozšířila ty věci a sloužila i ven. My momentálně hledáme to, co Bůh právě pro naše společenství má ohledně služby dětem venku, ale momentálně prostě jsme zaměřeni tímto způsobem a děláme dětské bohoslužby. To je ta první hlavní věc, kterou děláme. A pro někoho to možná může připadat zvláštní, proč dělat dětskou bohoslužbu. U nás děti jakoby nesedí s dospělými a za prvý by to ani nešlo, je spoustu lidí, ale je to hlavně kvůli tomu, že věřím právě tomu, že děti mohou mít ty věci svoje a kvalitní. A to, co se snažíme, je spojit zajímavý program, který bude pro děti zajímavý, který bude pro děti, i co se týče témat, pro děti, co se týče formy, ale zároveň bude duchovně hodnotný. Takže my po dětech například chceme, aby byli hodní a poslušní během chvál, modliteb, během kázání, ale zároveň ten program natolik udělat atraktivní, aby vydrželi poslouchat, aby se bavili a podobně. A to je vlastně zodpovědnost každého vedoucího. Já nemůžu se zlobit na děti za to, že nedávají pozor a dělat nějaký bububu pořád, když můj program, který já připravím, bude nudný. A obzvlášť dnešní děti. Já teď neříkám, jestli je to dobře neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, ale víme, jaký dnešní děti jsou. Prostě neustále na nás útočí nějaký reklamy, je barevný, hlasitý a podobně. A samozřejmě neříkám, že to je vždycky správně, ale musíme vycházet z toho, jaké jsou dnešní děti v dnešní generaci. A nevěřím tomu, že bychom je úplně změnili tím, že přijdou v neděli k nám do společenství a že my co budeme dělat úplně jinak. Takže vycházím z toho, že dnešní děti jsou takhle nastavené a ten program, který dělám, musí být zajímavý. Musí být prostě atraktivní pro ně. A my třeba máme velice známou takového plišáka už několik let, a ten se jmenuje Mišo Pes. Většinou s tím právě dělá hlouposti můj manžel. On přes týden nosí oblek a v neděli sundá, vezme nějaké legrační tričko, plišáka do ruky a vlastně dělá tyhle ty věci. A tenhle Mišo Pes už leta je velká hitovka, kdy on pokládá dětem různý Mišopsí otázky legrační, děti za to dostávají pak odměny a podobně. Já jsem nikdy si dostal takovou odměnu. Ano, to už je fakt hodně dlouho a pořád tím, že děti se točí, že jo, vyrůstají, tak vlastně to neustále frčí. A Mišo Pes je naše jako celebrita, to je star velká. A nebo děláme chvály, které jsou taneční. Při chválách se hýbáme. Nejenom, že si stoupneme, jak je zvykem, ale opravdu se hýbáme. U dětí je důležité, že spojit pohyb s tím, co dělají, a čím menší děti, tím víc to platí, a tudíž děláme taneční chvály. Neříkám, že bychom nějaké kreace tam vymýšleli velké, ale děti mohou, věřím tomu, že můžou chválit Boha jakýmkoliv způsobem. Pohybem, tím, jak zpívají, tím, co, a také tím, jak žijí samozřejmě. A takhle bych mohla pokračovat dál. Kázání se snažíme udělat takové, které opravdu je kázáním a které jim něco předá. Nejenom, že znají biblický příběh, nejenom, že teoreticky něco si odnesou, že ví nějaký verš, ale aby opravdu věděli, co to pro ně znamená.
cokoliv se jim snažím říct, tak vždycky máme aplikaci, kdy se snažíme z nich jakoby dostat jejich názory třeba, nebo co oni prožívají. Vždycky modlitba je zaměřená na tu věc, která zrovna probíhá, aby mohli mít určitý dotek od Boha. To je to, co se snažíme na těch bohoslužbách, aby děti se setkali s Bohem. Protože nevím, z čeho vychází přesně naši posluchači, ale já, když přijdu na bohoslužbu, jako já za sebe, tak toužím potom, aby jsem cítila blízko Boha, ať už je to pro nás cokoliv znamená, tak cítit Boha při chvalách, jeho pokoj, jeho přítomnost, přikázání, chci vidět, že to slovo mě oslovilo, že něco do mého života mi přineslo a zároveň tou nedělí chci vlastně dát něco Bohu já tím, že tam jsem, tím, že s ostatními sloužím Bohu tím, že tam vůbec jsem, že jo, je to bohoslužba a to samé se snažíme dávat dětem, aby taky už vyrůstali v tomto konceptu, aby vyrůstali v tom, že tohle je normální a že mohou tyhle věci zažívat, protože pro každého z nás to, že vnímáme Boha blízko, že to není jenom někdo vzdálený, že to není jenom něco někde v našem intelektu, nebo že to víme, ale necítíme, tak právě to je to, co nás provádí. Až už přijdou těžší chvíle nebo lehčí chvíle, tak tahle ta víra, která je pro nás živá, je to, co nás udrží blízko Bohu, to, co nás udrží na té naší cestě. A děti prožívají věci stejně jako my. A oni možná z našeho pohledu to připadá, že nemají problémy. Z našeho pohledu to může vypadat, že vlastně je to takový legrační, jo, ztratil se medvídka a podobně, teď to trošku zlehčuju. I když bohužel dnešní děti řeší čím dál tím těžší a závažnější věci a i s tím se setkáváme. To by bylo možná další velké téma pastorace dětí jako takových. Ale věřím tomu, že oni potřebují zažívat tyhle věci právě na stejno. A s tím souvisí ten druhý bod a to je služba dětem. Zapojit do služby dětem. Znova opakuju, aby to nevypadalo, kdo ví, co s nima vyvádíme, že vždycky všechno je přizpůsobeno tomu dítěti samotnému, jeho úrovni, ať už je to intelektuál, nebo ať už je to rodina, a nebo samozřejmě bezpečnosti těch dětí a tak. My totiž společně i se svým kolegou Frantou Krupičkou jezdíme na dětské misie, kdy vlastně učíme děti, jak dávat víru ven, jak vlastně použít to, co se naučili za celou tu dobu, tak jak dát, jak předat dál. A aby měli tyhle zážitky právě i ze služby, než přijdou do toho možná kritického bodu v pubertě, kdy se budou rozhodovat, co dál. Jak se daří spojit velkou skupinu dětí? Sama říkáš, že děti jsou různé, některé jsou intelektuální, některé vztahové, některé dospívají rychleji. Když máš takhle na té nedělní bohoslužbě dětské třeba 60 dětí, jak se to dá zvládat? Momentálně teda máme trošku míň, ale i když byly období, kdy opravdu jsme třeba měli 50 dětí zároveň, zejména na různých konferencích bylo až 100. A myslím si, že zase každý může mít trošku jiný koncept. Někdo spíš se zaměřuje na to, že slouží menším skupinkám, protože člověk může být víc individuální, ale já třeba preferuji bohoslužbu pro víc masový záběr, pro víc dětí, protože potom je to opravdu bohoslužba a znova ten program musí být natolik atraktivní, aby udržela se pozornost těch dětí. A samozřejmě musí být rozdělen do určitých věkových kategorií, protože nemůžu si myslet, že budu mít v jedné kategorii od 0 do 15, to rozhodně ne. Ale my třeba jsme omezeni momentálně prostorem, takže máme opravdu jenom 3 věkové kategorie a dá se to. Znova, tím, že vlastně nesnažím se předat veškerou známost a všechno, aby pochopili, protože to je v první řadě na rodině. To je v první řadě na tom, co ty rodiče s nima dělají. A nebo možná na nějakých naukách biblických a podobně ve školách nebo v kroužkách. Ale tím, že jakoby nevidím jako první to, že musí všechno znát a intelektuálně vybavení odcházet v neděli z bohoslužby, tak se dá pak udělat bohoslužba pro větší počet dětí. A musím říct, že ty děti to víc baví. Tím, že jsou tam zapojené ty hry, tím, že vlastně mají tu velkou skupinu kolem sebe, můžeme dělat různé kreativní modlitby, to je taky zajímavé téma. Jak děti vést modlitby, aby je to bavilo. Takže používáme papíry, používáme tušky, děti tady neumí psát, pořádně ani nemluví ještě, tak děti kreslí modlitby. Jo, třeba když se modlíme za rodinu, tak děti dostanou za úkol z rychlosti nakreslit maminku, tatínka, popsat tam jména a modlíme se společně, nebo děláme modlitební řetězy, že různé jako prosby píšeme na papírky, pak to různě slepujeme. Takže takových možností a pro kreativně předat tyhle věci dětem je spousta. A i ve velké skupině se to dá jakoby zvládnout tímhle způsobem a říkám, mě to víc vyhovuje, já to určitě preferuju. Tenhle jako širší záběr. No a ten třetí bod,
To je teda změnit pohled dospělých na děti a službu dětem, což může teď někomu připadat zvláštní. Ale to, co tím myslím, je to, že opravdu toužíme vidět, jak povstanou všechny služby dětem v naší republice, ať už to bude jakkoliv, ať už dokoliv je jakkoliv zaměřený a slouží konkrétně jakýmkoliv způsobem, tak aby opravdu jsme to pozdvihli na vyšší úroveň. Protože když to srovnám se Západem, tak trošku to pořád pokulhává. Pořád ten koncept toho, že opravdu děláme kvalitní věci pro děti, u nás není tak vyvinutý. Já myslím, že do určité míry je to taky daný tou jakoby pauzou v komunismu, kdy nebyla možnost tyhle věci tak rozvíjet. Takže samozřejmě ty ostatní země kolem ve světě křesťanské nebo nově křesťanské třeba mají obrovský jakoby potenciál v tom jít víc dopředu, ale věřím tomu, že i u nás tohle půjde výš a že budeme moct tyhle věci změnit, protože vyrůstá generace, která je jiná. A vlastně v dnešní době každá generace je úplně jiná. Dřív ty tradice se předávaly daleko jednodušším způsobem. Rodič to dělal a dítě to automaticky dělalo taky. Ale jsme v době, kdy tohle už takovým způsobem nefunguje. Spíš se zarývá rozdílnost. No. Ano, ano, ano. A kdy ty generace jsou hodně rozdělené a podobně, a my musíme víc vynaložit úsilí k tomu. A víc věcí udělat pro to, aby ty děti mohly tu víru nést dál. Jako teďko samozřejmě to všechno vidím ještě jiným způsobem, protože mám sama ty děti. Jo? Takže to mojí touhou vlastně je vidět ty moje dva kluky, aby šli ve víře, aby šli dál, aby prostě přeneslo se na tu další generaci to, co my s manželem vlastně čemu věříme. Ale a vidím, že to je velice citlivý a není to vůbec jednoduchý. Miluji chvíle v náručí tvém, v bezpečí můj život máš. Každou noc za nocí, jo, každý den, křídla svá rozprostíráš. Čeho se bát, když mě chráníš? Proniknout zlým vlivům bráníš. Nejde mi vystihnout řeč milování, básníkem být, slova hledám. Jsem jako bříza, co tiše si šumí, když jí sám vítr kolébá. Nechám ten vítr jen vát, co za tvou lásku jen můžu dát. Na řeč milování, básníkem být, slova hledám. Jsem jako bříza, co tiše si šumí, když jí sám vítr kolébá. Nechám ten vítr jen vát, co za tvou lásku jen můžu. Miluji chvíle v náručí tvém, tehdy já vím, že v bezpečí jsem. Může být noc a může být den, miluji tyhle chvíle. Miluji chvíle v náručí tvém. Oh, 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 oh. Miluji tyhle chvíle.
Je 8 hodin 31 minuta z dnešního pořadu na sobotní frekvenci Proglasu. Byla pomalu, ale jistě ukrojena první polovina. Mým dnešním hostem je Katka Šafrová, ze kterou si povídáme o dětech, o službě dětem, ale taky o životě s dětmi. Kači, ty jsi žena, která slouží dětem. Myslím si, že z toho, jak jsme si povídali, je jasně poznat, že služba dětem pro tebe hodně znamená. Máš velikou vizi a víš, proč to děláš. Ale moje otázka teď zní, jaké to pro tebe bylo, když jsi sama děti mít nemohla? Samozřejmě to bylo těžší období v životě a díky Boží milosti a díky tomu, že Bůh vlastně udělal velký zázrak pro nás, tak máme teď dvě zdravé, úžasné děti. Jednomu jsou, Péťovi jsou 3 roky a Honzíkovi je 1,5 roku. Takže teď žijeme hlavně tímhle a je to velký kolotoč a oba s manželem jsme hodně v tom zapřežení, protože jsou ještě malí. Ale musím říct, že to samozřejmě nebylo vždycky jednoduché. Nebylo to jednoduché vidět kolem spoustu dětí, být s nimi, ale tím, že jsme věřili tomu, že Bůh nám jakoby ty děti chce dát a že On to může pro nás udělat, tak jsme tím prošli. Jako je to velice osobní věc, těžko to jakoby teď vyjadřuju v pár větách, ale musím říct, že právě naše osobní víra v tom byla tou největší pomocí. A bylo to bolestivé vidět někdy ostatní maminy, vidět ostatní kamarádky, kolem které dávno už mají děti a podobně a samozřejmě starat se o ty jejich děti, že jo? A sama ty děti nemít. Nebyla to překážka pro tu službu někdy? Na to se mi občas lidi ptají, jestli proč jsme nepřestali nebo jestli nás to nelákalo přestat, ale ne. Myslím si, že tím, že ta vize pro děti v nás je tak silná, tak ani tahle osobní jakoby věc nás to nezastavila. A i když samozřejmě jsme to někdy obrečeli a bylo to náročný, tak nás vždycky drželo to, že Bůh pro nás tyhle věci má, že On může udělat cokoliv, aby jsme rodinu měli, plnou rodinu. A v těch nejtěžších chvílích právě nám pomáhala naše osobní víra. A dostali jsme vlastně nějaké napozbuzení třeba verše a podobně a vždycky jsme se tyhle věci drželi a nalepila jsem si to doma na linku a celý ty roky, a mám to tam pořád, celý ty roky jsem tam těch několik veršů pozbudivých měla na té lince, aby jsme mohli pevně dál stát a říkám, nebylo to jednoduché, my jsme se snažili 8 let o děti. 8 let, to je. 8 let jsme čekali a snažili se a vlastně čím víc jsme se snažili a i lékaři se snažili, tak tím vlastně horší to všechno bylo a vypadalo to míň a míň nadějně a podobně, ale teď je vidět ten výsledek, že opravdu ty děti jakoby máme a jsme za ně strašně vděční a samozřejmě je to úplně jiná dimenze života, jiná dimenze vztahu a jsme neskutečně Bohu vděční za to, co teď můžeme prožívat. My jsme teda i otěhotněli a bohužel jsme o první, když jsme konečně po těch asi 6-7 letech otěhotněli, tak jsme bohužel o to miminko přišli v půlce těhotenství, takže to bylo hodně velká rána a některé lidi se mě ptali, jako jestli jsme nebyli zahořklí, nebo jestli jsme nechtěli v tu chvíli všechno vzdát, protože se modlíme 8 let skoro, ne, já teď nevím přesně ty roky, možná 6-7 let se modlíme a pořád nic, a pak když teda otěhotníme, tak se tohle stane. Já nerozumím tomu, proč Bůh nemohl zabránit těmhle věcem, proč se to muselo stát, ale už tehdy, když jsem ležela v té nemocnici a přišli jsme o to dítě, tak jsem cítila, že Bůh je s námi. Možná v tu chvíli se dá říct, že jsem cítila Boha nejblíž za celý svůj život. V tomhle těžkém okamžiku, když jsme prostě o to vytoužené a vymodlené miminko přišli, tak v tu chvíli jsem já i můj manžel jsme prostě brečeli tam a cítili jsme Boha tak blízko a dostali jsme okamžitě novou naději do srdce, že ty věci se stanou. A pak to zase ještě trvalo nějakou dobu, neviděli jsme to hned, ale tahle věc, myslím, že nás hodně stmelila a hodně nám ukázala, že Bůh se zajímá o každou naši věc a že je opravdu živý, že opravdu s námi je v těch nejtěžších okamžicích. Víra neznamená a život s Bohem neznamená, že se nestane nikdy nic špatného. To nikde v Biblii nemáme napsané, že bychom neprocházeli těžkými věcmi, že bychom neprožívali tragédie v životě, ale znamená to, že vždycky je s námi. Ať se stane cokoliv. A on vždycky může tu situaci otočit. A pak do 2 let jsme měli zdravé dítě, úžasné. A znova jsme procházeli hodně těžkými věcmi, protože to vypadalo, že se to bude opakovat, když jsem čekala našeho nejstaršího. Tak to vypadalo, že se to bude opakovat zase ve stejnou dobu. Jsem začala mít stejné problémy. Ležela se v nemocnici od 20. do 30. týdne, což je hodně kritické období, kdy to miminko, kdyby se narodilo, by vůbec nemuselo přežít, nebo mohlo mít hodně velké následky. Tak jsem
jsem ležela na jipce a ze dne na den už čekali všichni, že porodím a nakonec ten nejstarší se narodil úplně normálně v termínu, to je obrovský zázrak. A musím říct, že maminky, ať už moje maminka nebo manželova maminka, nám strašně moc pomohly a já bych jim chtěla poděkovat tímhle způsobem. A bez nich bychom to nezvládli, protože se starali o nás, já jsem ležela v nemocnici, pak jsem ležela doma, nohy nahoře, s druhým těhotenstvím taky rizikové, takže znova jsem ležela, babičky se staraly od Péťu, byly s náma pořád, takže samozřejmě bez podpory rodiny bychom to nedali, ale v první řadě je to samozřejmě obrovský zázrak pro nás, obrovská milost. Takže nebylo to jednoduché, ale věřím tomu, že možná právě to, že jsme si udrželi správný postoj, že jsme neutekli od věcí, že jsme nespadli do nějaké hořkosti nebo podobně. A neměli jste někdy, jak to říct, pokušení, aby samozřejmě, to přišlo? Ty pokušení tam byly, ale musím říct, že prostě to velice rychle vždycky odešlo. Protože právě kvůli tomu, že pořád jsem věděla i přes ty špatné věci, že Bůh je dobrý. A že on má pro mě tyhle věci. A že z nějakého důvodu prostě to teď nefunguje nebo nejde, ale že to může udělat. A tahle ta víra jakoby v ty dobré věci, které nás čekají, mě pronesla tím celým obdobím a mého manžela taky samozřejmě. I pro něj to bylo velice náročné. On je velmi rodinný typ a děti vždycky chtěl a užívá si to s nima. Takže i pro něj to vůbec nebylo jednoduché, ale jako společně jsme tím prošli. Nezamýšleli jste se v téhle době, dneska už to je bezpředmětná otázka, ale v téhle době, jak byste se postavili k životu a životu s Bohem, kdyby děti nebyly, kdyby se to nakonec nepovedlo? No samozřejmě ta otázka jakoby na mysl přišla, ale vždycky to jenom tak přišlo a i jsme jako zvažovali třeba do budoucna adopci, kdyby to ještě nějakou dobu nevycházelo, ale jako samozřejmě já obdivuju všechny lidi, kteří do toho jdou a je to úžasný způsob, jak prostě mít děti a jak pomoct dětem, ale já jsem tak nějak vnitřně vždycky cítila, že tohle není ta cesta pro nás, že ty děti prostě budeme mít. Takže ta vnitřní, jako by to vnitřní přesvědčení, ta vnitřní víra mě jakoby přesto přenesla. I když samozřejmě jsme zvažovali i tenhle způsob a samozřejmě, že ty myšlenky přišly. Ale říkám znova, je to nějaká milost speciální pro nás, ale prošli jsme tím a jsme za to strašně moc rádi, no. Takže tohle byl okamžik, kdy si sama řekla, jste se cítili nejblíž Bohu. Ano, ano. Ano, je to zajímavý, ale je to tak, že ve chvíli prostě, kdy ve chvíli smrti vlastně, ve chvíli, kdy přijdete o dítě, tak v tu chvíli jsem vnímala Boha velice, velice blízko. Možná opravdu musím říct, že nejblíž za celou dobu. A pak, když jsme třeba za dva týdny potom přišli na bohoslužbu do našeho společenství, tak Bůh s náma opravdu jednal v tu chvíli. Vím, že tehdy při chvalách jsme vnímali tak blízko Boží přítomnost. A úplně takovou tu objímající lásku, jeho uzdravení našeho srdce, že jsem viděla, že Bůh je v tom s námi. Že ne, že prostě Bůh je někde daleko a proto se ty věci staly, ale že Bůh je s námi v tom okamžiku ve všech těch věcech a že nás tím provede. Jaké pro vás bylo tehdy o tom mluvit? No, nebylo to jednoduché, ale možná... Lidi se určitě ptají. Ano, ano, rozhodně, rozhodně. A tím, že máme kolem sebe hodně lidí a jsme celku vidět, tak se ptali. Ale musím říct, že právě díky téhle zkušenosti jsme o tom byli schopni mluvit za nějakou krátkou dobu, stejně jak teď. Že jakoby ta víra a ta naděje, to očekávání do budoucna, tam bylo větší po nějaké době, než to, jak nějaké zklamání, smutek a podobně. Ale smutek i zklamání naštěstí odezněly a děti pak přišly. Ano, ano, ale musím říct, že když to nakousl, že jakoby ta ztráta už tam je vždycky. Jo, že rozhodně to není tak, že by, jak se říká, že čas to všechno vyléčí nebo takhle. Jako samozřejmě zklamání odešlo, smutek odešel, ale ta ztráta je a vždycky bude. Jako to, že jsme přišli od dceru, prostě už tam bylo a my s tím prostě žijeme dál. To, rozhodně to není tak, že by ty další děti zakryly to, co se stalo. Protože to dítě tady bylo a byla to holčička a my jsme samozřejmě potom dítěti toužili, takže to vždycky tak jednou prostě bude, vždycky to poneseme společně, ale to tak má každý člověk, že si neseme i ty věci sebou. Vždycky jde o to, jak se tomu postavíme a jakým způsobem tomu čelíme, ale někdy už to nikdo nezakryje. Myslíš, že to omezuje někdy tvůj vztah s dětmi? Nebo je to úplně věc, na kterou jsi zapomněla? Ne, nezapomněla. Že by si neuvědomovala, že se to stalo, ale že by to ovlivňovalo tvoje chování. Myslím si, že ovlivňovalo to tím, že jsem víc vděčná za to, co mám. Jsem víc vděčná za děti, které mám, a i za ty děti, které jsou kolem mě, které nejsou moje, ale těch ostatních rodin. A že možná po této zkušenosti člověk nebere všechny věci tak samozřejmě automaticky, jako do té doby. Protože když člověk projde nějakou těžkou věcí, tak vždycky záleží, jak se pak postavím tomu dalšímu životu dál. No a když teď děti máte, jaké to je skloubit rodinu a
službu dětem. No. Vlastně děti na obou stranách. Ano, ano. No je to samozřejmě úplně jiné. Já jsem ještě pořád na mateřské, takže teď, když sloužíme, tak to není v takovém zápřehu samozřejmě. Jenom pár hodin třeba za týden, nebo ty nedělní bohoslužby. A ještě k tomu, já mám u sebe tým skoro 30 dobrovolníků. Takže to není o tom, že já bych musela pořád být s těma dětma. Takže teď samozřejmě je to takové víc decentní, protože v první řadě teď jsou děti a ty moje dva mi nedovolí moc jako při nich cokoliv dalšího dělat. Ale takže v tomhle je to samozřejmě teď to období jiné, protože se to převážilo víc na tu rodinu, i když za chvilku je po mateřské, budu se jakoby vracet zpátky do těch věcí. Ale je to samozřejmě jiné, protože člověk vidí najednou ty problémy těch ostatních rodin skrz ty svoje problémy. Já ještě třeba v minulosti jsem původně učitelka, takže jsem učila v mateřské školce a někdy jsem jakoby nerozuměla těm rodičům, co měli děti s takovou introvertní povahou, kdy ve školce bylo všechno problém, že plakali a měli problém do nových věcí a pořád jako nechtěli mi říct, co se děje, anebo nechtěli papat a podobně. A teďko vlastně, když prožíváme ty samé věci se svými dětmi, tak v duchu trochu odprošuju všechny ty maminky, o kterých jsem si tak jako myslela, říkala, co jako dělají, no tak mu nutím ten namazaný chleba a je to, ne? A teď náš starší Péťa je úplně stejný, kdy vlastně je problém mu dát nějaké jídlo a nechce jíst namazaný chleby a podobně. Takže v tomhle je to úplně jiné. Když je člověk rodič, tak opravdu ty věci vidí jinýma očima. A dokážu se rozhodně víc cítit, víc jako do situací těch ostatních a víc možná rozumět těm dětem, co prožívají a proč se nějakým způsobem chovají, protože do té doby, ne, že bych to nedokázala, ale je to prostě úplně jiné. Takže vychovávat děti je mnohem složitější. Rozhodně ty, všechny ty skoro 20-leté zkušenosti člověka nepřipraví na to, co to opravdu mateřství je a dělá člověk stejné chyby jako jiné rodiče, je to stejné, je to vlastně od nuly. Že když má člověk to miminko najednou, tak se taky plaší, jak každá jiná mamina, která třeba předtím neměla ty zkušenosti a je to prostě v tomhle úplně stejné. No.
8:48, posloucháte pořad na sobotní frekvenci Proglasu s datem 19. listopadu. Mým hostem je Katka Šafrová. Kači, díky, že jsi se mnou ve studiu. Ještě nám zbývá nějakých 12 minut z tohohle pořadu a zrovna v tuhle chvíli jsme dostali dva dotazy. Jeden telefonický od jednoho z posluchačů a to na společenství, ze kterého si posluchač se ptá na to, kde je tedy těch 30 dětí, že je to pozoruhodné a kde se tahle ta služba v tvém okolí děje. Takže já společenství, kterého chodím, se jmenuje Slovo života a momentálně teda je to tak, že ve třech věkových tak kategoriích sloužíme přibližně 50 dětem, když to sečtu dohromady. Nechodí teda vždycky 50 dětí, ale tak nějaké počty takové přihlášené jsou, ale mezi 40-50 dětmi a bývaly období, kdy toho bylo ještě víc, teďko zrovna to je tak, že ty děti vyrostly a jsou už teďko jakoby v mládeži a tak, takže samozřejmě po každé je to trošku jiné, ale doufám, že jsem takhle plně odpověděla na ten dotaz. Já myslím, že asi ano. Pak tady máme druhý dotaz a to, kde čerpáš sílu k takovéhle služby, protože může být často velice vyčerpávající. Tak v první řadě je to můj vztah s Bohem. Bez toho to nejde. Jak jsem mluvila o tom, že v první řadě jde o to, jaký charakter ten člověk má, tak součástí toho je právě náš silný osobní vztah s Bohem. Každodenní záležitosti s Bohem a pak další věci, aby jsme čerpali normálně jako každý jiný člověk, odpočívali, žili nějak aktivně a měli v pořádku vztahy. Tak jak každá jiná profese je náročná jinými věcmi, ale to, co pokud chceme duchovně sloužit nebo sloužit tím v této oblasti, tak to nejde bez našeho osobního vztahu s Bohem. No a teď tady můj dotaz. Jak vidíš vizi pro děti v tomhle národě nebo vizi pro děti obecně v téhleté době ve 21. století, roce 2016, ve vztahu s Bohem, jak je vést? Co je teď výzva? Myslím si, že v téhle generaci je největší výzva předat aktivně hodnoty. To, co pro nás, možná pro rodiče nebo pro nás může připadat samozřejmý a my jsme v tom vyrostli a naše křesťanské základy jsou v nás zakořeněné, tak v dnešní společnosti, kdy se mele všechno do kolečka, ať už jsou to různá náboženství, různé názory, kdy každý si vlastně může myslet, co chce a je to v pořádku, když to tak řeknu, tak je strašně důležitý, aby jsme předali hodnoty aktivním způsobem, které budou čitelné pro dnešní generaci, čitelné pro dnešní děti, protože oni o to stojí. V té době, kdy jsou zmatky, v době, kdy oni opravdu neví co a neví čeho se chytnout, tak my musíme být víc slyšet než ti ostatní. Takže nemůžeme čekat, že ty věci přijdou samozřejmě, že budou automaticky, ale my potřebujeme jít v první řadě a předat to, co mu věříme, že je správný. Ať už je to hodnota rodiny, ať už je to hodnota víry nebo čehokoliv jiného. Takže nebát se být slyšet, nebát se být vidět a nebát se aktivně se zapojit do určitého třeba společenského života, ať už to právě ve společenství nebo jakkoliv jinak, jakkoliv kdekoliv jinde. Nemluvíme o tom, že jedna konkrétní služba by něco zachránila, ale jde o to, aby jsme společně viděli tímhle způsobem tu novou generaci a chtěli jim něco předat a nebáli se do toho jít. Myslíš tedy, že dnešní generace dětí, potažmo mladých lidí, má tendenci se nezapojovat do věcí, zůstat stranou? Naopak. Právě naopak. Já si totiž myslím, že má tendenci se zapojit do věcí, protože oni chtějí pro něco žít. Oni v té změti vlastně dneska proudů, možností, nabídek, oni se něčeho vždycky chytnou. Vždycky člověk se chytne něco, co si myslí, čemu věří, pro co žije, protože bez toho to nejde. Ale jde o to, aby v té nabídce všech věcí jsme my zářili. Aby pro ně to, že co jim my chceme dát, bylo pro ně atraktivní a bylo pro ně zajímavé. A bez toho, aniž bychom to dělali způsobem, který pro ně bude zajímavý, tak bez toho to nikdy takhle nebude. A nesmíme se bát toho, že ostatní by nás převálcovali, bát se toho, co si ostatní řeknou a podobně. Já teď nenabádám k žádným extrémním jakoby věcem, protože znova věřím, že tohle je hlavně o tom, že my jako osobnosti, že věříme to, čemu věříme a jdeme za tím, neznamená to, že musíme křičet na ulici nebo někde nějak agresivně něco předávat, ale že potřebujeme pro ty děti, které jsou kolem nás, být osobností. Ať už jsme učitelé, rodiče, vedoucí, pastoři, kdokoliv. To je tedy k té největší výzvě, co se týče služby dětem a vychovávání dětí. Co je naopak to, co se s dětmi nejvíc daří aktuálně? Aktuálně si myslím, se nejvíc, myslíš ve službě? Ve službě. A musím říct, že se nám daří dělat opravdu zajímavé bohoslužby.
Znova, není to vždycky všechno úplně super, jsou období, kdy je to lepší nebo horší, ale co věřím tomu, že právě mojí služby je takový silný bod, je, že děláme kvalitní bohoslužby, které opravdu děti zaujmou a oni rádi chodí do církve, rádi chodí na tyhle programy vlastně pro ně. Je to o tom, že když přijde na bohoslužbu dospělí nebo přijde rodina, tak děti mají vedle svoji bohoslužbu, kde zažívají tyhle všechny věci společně s ostatními. No a Kači, blíží se nám konec pořadu, protože je 8 hodin 53 minut. A já bych se chtěl zeptat, co by si doporučila, spíš čím by si chtěla povzbudit posluchače, co se týče dětí a vztahu s Bohem. Já jsem přemýšlela, co právě na závěr, ale věřím tomu, že poslouchá nás spoustu lidí, kteří třeba nemají ani příležitost dát děti do takového společenství, nebo nemají prostě kolem sebe vlastně třeba vůbec žádné křesťany, můžou být někdo osamocení, a nebo u nich to nemusí fungovat tímhle způsobem. A chtěla bych pozbudit každého, že cokoliv předal dětem, ať už je to na osobní bázi, jako je rodič nebo jako učitel, tak vždycky má svůj zrůst. Že cokoliv jim řekneme, cokoliv do nich zasijeme, tak Bůh tomu dá zrůst ve svůj čas. A aby nevzdávali ty věci, možná už mají dospělí děti, které třeba které nenesou víru dál, ale aby nevzdávali to, že můžou předávat celý život tyhle věci, aby se dál modlili za ty svoje děti. A chci jenom je pozbudit k tomu, že všechno, co do téhle doby udělali, má svůj vliv na tu další generaci a Bůh to vidí a dá tomu zrůst. A já se chci jednoznačně připojit k tomuhle povzbuzení, protože i já jsem prošel tvojí službou, i já jsem prošel tím povzbuzením rodičům, aby rodiče předávali alespoň to, co mají, a jsem nesmírně rád za to, že to tak bylo. A díky Bohu za to, že jsme se mohli potkat, díky za to, že jsi byla hostem v dnešním pořadu. A já taky děkuji za pozvání, bylo mi ctí. A těším se zase někdy naslyšenou třeba právě tady u mikrofonu Rádia 7 a Rádia Proglas. Děkujeme i vám, že jste nás dnes poslouchali. Přejeme vám krásné sobotní dopoledne a i odpoledne a loučíme se s písničkou na závěr. Loučí se Honza Vytřísal a Katka Šafrová.